Hlavní město Praha chystá vznik unikátní sítě krizové pomoci v oblasti duševního zdraví, která by mohla pomoci i těm nejmenším. Přibližně 20% dětí trpí alespoň jedním duševním onemocněním. Nejčastěji se jedná o úzkosti, deprese a poruchy chování. Polovina těchto duševních chorob začíná přitom už ve školním věku. Vidíme, že je to nezbytně nutné. Začínáme tím vlastně, že už na podzim tohoto roku otvíráme na poliklinice na Zeleném pruhu poradnu pro ženy před porodem a po porodu. Dále chceme v příštím roce otevřít centrum pro děti, které trpí autistickými poruchami. Pak chceme otevřít centrum pro děti, které trpí ADHD. Statistické údaje jsou přitom u dětí v poslední době alarmující. Sebevražda je totiž na třetím místě důvodů, které zapříčinily úmrtí u mladistvých ve věku 15 až 19 let. Zároveň se zvyšuje počet dětí, které se sebepoškozují. Bezmála 30% žáků v Praze na druhém stupni základní školy a střední škol vykazuje well-being na tak nízké úrovni, že právě Světová zdravotnická organizace doporučuje konzultaci či nějakou intervenci. I proto je zřízení takových center nezbytné. Myslet tam ale budou i na budoucí rodiče a ženy před a po porodu. Ti všichni totiž prochází významnou životní změnou, která může silně zamávat s jejich psychikou. Vlastně se docela jako rozpadla taková ta klasická rodina, jak to bývalo dřív, že by pomohla příbuzní, někdo v okolí pohlídal by vám. Teď máte spousty rodin, které mají prostě svoje rodiče nebo příbuzní stovky kilometrů daleko, bydlí někde v satelitu, třeba za Prahou, a tam je velká izolace a to může dopadat na to celé, na tu psychiku té rodiny. Důležitou roli hrají i čistě biologické faktory, které jsou zapříčiněny hormonálními změnami, což může u žen vyvolat i depresivní poruchu. To se pak negativně projeví jak směrem k dítěti, tak i k jejímu partnerovi, který nemusí celou situaci zvládnout a hrozí rozpad celé rodiny. Čím dřív těm, že nám dokážeme pomoct a nabídnout specializovanou péči, tím potom pomáháme celé té rodině. A vlastně neexistovala žádná taková služba, jaká se teďka bude rodit. Aby to bylo celkově komplexní, aby všichni v tom týmu byli specializovaní tady na tuto odbornost, aby tam byl klinický psycholog, možnost hlídání dětí. Přitom by dost často pomohlo říct si včas o pomoc. Získaná data nám dávají varovné signály a zřízení takto unikátní sítě péče o duševní zdraví je do budoucna pro všechny z nás velmi důležité. Ondřej Švec, Televize Praha.